Já bych chtěl poděkovat všem, kteří si koupili certifikát 20 kuřat, protože také z něj spolufinancujeme tyto projekty. A pokud jste si ho nekoupili, tak si ho kupte na příští Vánoce. Děkuju. Dobrý den, jsme ve vesnici Pol Ankra v okrese Krakor ve střední Kambodži. Tady a v celé řadě dalších vesnic pomáháme drobným farmářům zlepšit svoje příjmy a vlastně rozdělit ty různé aktivity tak, aby měli více typů příjmů. To, co tu děláme, je, že se snažíme založit pozice vlastně veterinárních asistentů, lidí, kteří nemají vzdělání, ale mají alespoň školení a mohou pomáhat ostatním farmářům konzultacemi, tím, že jim vysvětlují potřebu vakcinace a léčení domácích zvířat, to tady bohužel není příliš rozšířeno. A poté s konkrétními vybranými rodinami pracujeme tak, že prochází školením a vybrané z nich dostávají malé granty, ty granty jsou $45, takže to opravdu není nic moc. Nicméně jim to pomůže například založit si chov kuřat, to je tady nejrozšířenější, a v ideálním případě začít během půl roku prodávat jak vejce, tak kuřata na maso. V některých rodinách, kde jsme dnes byli, tak už ten první prodej proběhl a utržili od $50 to $70, takže vlastně výše toho grantu se už po půl roce vrátila a je předpoklad, že pro tu rodinu to dlouhodobě bude znamenat příjem a částečnou stabilitu. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří si koupili certifikát 20 kuřat, protože také z něj spolufinancujeme tyto projekty. A pokud jste si ho nekoupili, tak si ho kupte na příští Vánoce. Děkuju.